Kombinát prostě je to okrejší, co z toho znane, víte, vy co sledují přítomně naše ráno, když se pozná šampanáky, tak Reda byl jeden, si kdo taky pomáhal, prostě pro každý nepravosti, byl to nám bez dva kamarád. Nikdo nečekal, že to bude zrovna, který z nás nejmladší. Takže to se dá dělat.